žánr, který sice nezaujme každého, ale i přesto si zaslouží uznání, jelikož baví miliony hráčů každý den okolo celého světa. Strategie odjakživa zaměstnávaly hráčům mozky a dokázaly změnit pohled veřejnosti na hry jako takové. Od brzkých 90. nás vývojáři zásobují opravdu skvělými kousky. Už příliš nezáleží na tom, jestli připravujete svoji československou armádu na invazi v Hearts of Iron, nebo budujete město v City Skylines. Jednoduše si z toho nekonečného seznamu plného skvělých her vybere úplně každý. Pojďme si tady společně představit ty úplně nejlepší strategie, které kdy herní svět spatřil. Číslo 1. Série XCOM. Časem se originální strategie stávaly stále větší raritou. To se studio Microprose rozhodlo v 94. změnit. A tak přišel XCOM. Nastolil tak trend, který se uzavřel až v roce 2016, po 10 veleúspěšných dílech sci-fi tahové strategie. V této hře stanete v čele ředitelství organizace Extraterrestrial Combat Unit, zkráceně XCOM, a snažíte se bránit Zemi proti mimozemské invazi. Rozhodně vás zaujme i velice zajímavý soubojový systém, který neomrzí. Napomněný strategií, v celku je akční a hlavně je velice originální. Ke hře vás i po několika hodinách bude táhnout velice zajímavý příběh, který vám bude nenápadně podsouván. A vy tedy ani nepoznáte, že se v nějaké příběhové linii vůbec nacházíte. Pokud se ještě ani koutkem oka nezavadilo o Hearts of Iron, měl bys to rozhodně napravit. Válečných strategií na trhu opravdu příliš není. A proto, když Paradox Interactive v roce 2015 oznámil vývoj čtvrtého dílu téhle výjimečné série, herní komunitě zaplesalo srdce. Hearts of Iron 4 se odehrává mezi lety 1936 až 1950 a umožňuje vám dostat se do pozice lídra každé jednotlivé země existující během druhé světové války. To, co se bude dít poté, co nad nějakou z těchto zemí převezmete kontrolu, už je jenom na vás. Chcete vytvořit fašistické Spojené státy, jak je libo. Chcete přetvořit Sovětský svaz v demokracii a zaútočit na fašistické Japonsko? Vaše volba. Zní to skvěle, ale za tím vším stojí velice propracovaný a především komplikovaný herní systém. Ten je bohužel i velkou slabinou celé hry, jelikož naučit se všechny herní mechaniky vám zabere pěknou řádku hodin. Hra obsahuje velice detailní technologický strom, rozdělený do 14 sekcí. Pěchota, dělostřelectvo, průmysl, obrněné jednotky, námořnictvo a tak dále. S desítkami technologií v každé sekci a s možností si přizpůsobit některé jednotky, dále pak hospodářský model založený na 4 přírodních zdrojích, uhlí, ocel, guma a ropa. Armáda a průmysl jsou na těchto zdrojích závislé. Hru si samozřejmě můžete okořenit i nepřebernou hromadou modů. Je toho opravdu spoustu, je to komplikované a rozhodně není Hearts of Iron pro každého. Ovšem, když se vám hra dostane pod kůži, stává se z ní opravdový klenot, od kterého se nebudete chtít odtrhnout. Číslo 3. Série Total War. Total War už tu s námi je pěknou řádku let. Vždyť od roku 2000 vyšlo již 8 dílů a další nesčetné množství oficiálních i neoficiálních datadisků. Ať válčíte se starověkými řeky, stojíte v čele velké trpasličí armády, či vedete obrovskou Attilovu invazivní armádu na evropský kontinent, hra vás bude neustále naplňovat akčními okamžiky a možná, pokud budete chtít, vás naučí něco málo z historie. Série kombinuje tahovou a real-time strategii v prostředí historických událostí a tato kombinace vytváří prostor pro skvělou hru. Herní svět je rozdělen na dvě části, které se dokonale doplňují a vytvářejí tak perfektní obraz celé hry. Tahovou část, kdy hráč přemisťuje jednotky, špiony, diplomaty a později i obchodníky po mapě herního světa, spravuje provincie a získává zdroje. A bojovou část, ve které hráč bojuje bitvy s různorodými jednotkami. Ať vás válčení baví nebo ne, série Total War rozhodně stojí za zkoušku, jelikož se za všechny ty léta stala jednou z nejkvalitnějších strategií všech dob. Náš seznam by nemohl být úplný, pokud bychom vynechali sérii Age of Empires. Hlavní sága, kterou si zcela jistě všichni pamatujete ze základní školy, tu s námi je již neuvěřitelných 22 let. Každý celkově 5 dílů se něčím odlišuje, ale v jádru jsou všechny stejné. Jedná se o real-time strategii, která vycházela z historických faktů při stvárnění historických událostí, vyobrazených vojenských jednotek a budov jednotlivých civilizací. Právě ta historická přesnost byla to, co většinu herní společnosti ke hře tolik přitahovalo.
alespoň tomu tak bylo u první dílu. Druhý díl nás zanesl do prostředí středověku, od jeho temných počátků až do začátku renesance, včetně španělských výbojů v Mexiku. Hráč má tak na výběr celkově 13 civilizací a právě tento díl je považován za nejlepší díl celé série. Pokud se ovšem považuješ za opravdového milovníka strategií, neměl bys minout ani jediný z nich. City Skylines je opravdový klenot ve světě budovatelských strategií. Hra, která spatřila světlo světa, v roce 2015 téměř okamžitě převzala vedoucí roli v této kategorii a doladila veškeré nedostatky, které měl předchozí držitel tohoto pomyslného trůnu, SimCity. Hra vás přenese do role starosty nově vznikajícího města, které si můžete tvarovat podle vašich představ a ideálů. Ovšem, nenechte se vyvést omylu. Hra vám rozhodně nedá nic zadarmo a budete se muset snažit, aby vaši občané byli patřičně spokojeni. Jsem si téměř jistý, že hra dokáže zaujmout každého hráče strategií. Jedná se o opravdu povedený kousek, tak neváhej a zkus si City Skylines ještě dnes. Spoustu z vás zrazení Football Managera do tohoto seznamu překvapí, nicméně vyslechni mě, můj milý diváku. Samozřejmě víme, že se nejedná o 100% strategii, ale spíše o simulátor. Ovšem hra je natolik zajímavá a nachází se zde takové množství strategických prvků, že jsme jednoduše nemohli vynechat. Na hře vás zaujme její promakanost, propracovanost a zároveň i jednoduchost. Vžijete se do role manažera téměř jakéhokoliv fotbalového týmu a budete muset vykonávat téměř veškeré úkoly, které se od vás na takovéto pozici vyžadují. Příchody hráčů, jejich odchody, tréninky, příprava základní sestavy a dokonce i tiskové konference. Ve hře nechybí ani možnost sledování zápasů svého týmu, tudíž budete muset reagovat na případný nepříznivý stav, anebo naopak příznivý. Žádný z těchto úkolů vás nemine a budete se tak cítit jako opravdový fotbalový manažer. Hra to rozhodně není pro každého a spíše zaujme zatvrzelé fotbalové fanoušky. Ovšem rozhodně se jedná o zajímavý kousek a pokud vás tento sport alespoň trošku zajímá, není na co čekat. Snad nejznámější strategie všech dob. Civilizace. Lidé tuto sérii zbožňují a již od prvního dílu vydaného v roce 1991 baví desítky hráčů po celém herním světě. Nejnovějším přírůstkem do civilizační rodiny se stal díl 6. V této hříčce je vaším cílem vybudovat civilizaci tak silnou a rozsáhlou, až se stanete světovou velmocí a získáte dostatečný počet bodů pro vítězství. Způsob vaší světové dominance, potažmo vítězství, se může lišit. Můžete ho například dosáhnout skrze velkou a neporazitelnou armádu, technologický pokrok či kulturní vliv. V tomto směru má hra rozhodně co nabídnout a ukazuje téměř nekonečné možnosti. Stellaris byl jedna z těch méně známých her na našem seznamu, což bychom rozhodně chtěli změnit, jelikož se jedná o parádní, výjimečnou a hlavně opravdu originální hru, která ti zabaví na dlouhé hodiny. A navíc je z dílny Paradox Interactive, což znamená, že musí být skvělá. Ve Stellaris stanete v těle vesmírného impéria, které se rozrůstá do všech koutů celé galaxie. To, jak toto impérium bude vypadat, už záleží jen a jen na vás. Hra nabízí možnost vytvořit si vlastní rasu, se kterou budete následně dobývat a prozkoumávat obrovskou herní mapu. Chcete vytvořit společenství přerostlých brouků, kteří sice nebudou mít jednoho určitého lídra, ale jejich mysl bude propojená a budou tady fungovat jako celek, jak je libo. Nebo snad chcete hrát za pouhopouhou slaboučkou lidskou rasu a poznávat krásy vesmíru? Proč ne? Máte na výběr z nesčetného množství ras, národností či technologií, které hru dělají zajímavou ještě předtím, než se pustíte do opravdového hraní. V samotné hře budete získávat suroviny z ostatních planet, vytvářet své kolonie na těch obyvatelných či válčit s nepřátelskými vesmírnými rasami. Tak, jak tomu bylo pár tisíc let na naší planetě. Pokud jste milovníkem vesmíru a strategií, Stellaris nesmíte v žádném případě minout. Sice se nejedná o žádného nováčka ve světě her a většina z vás zcela jistě bude tento herní klenot znát, ovšem do našeho seznamu nejlepších strategií jsme ho zařadit museli, protože se jedná o opravdu úžasnou hru. Kdyby tu snad byl někdo, kdo o třetí Warcraft ještě ani očkem nezavadil, pojďme si ho stručně představit. Jedná se o real-time strategii, která se stala pokračováním pro nepříliš úspěšné dva předchozí díly.
Třetí díl přinesl spoustu zajímavých změn, které hru povznesly až do výšin světa strategií. Nejzásadnější změnou je přechod do 3D grafiky. Dvěma základním rasám, lidem a orkům, přibyly dvě nové. Nemrtví, kteří se podobají zergům ve StarCraftu, a noční elfové, někdy také označováni jako temní elfové. Každá rasa má své specifické jednotky a budovy. Významně vzrostl počet kouzel ve hře a schopností jednotek. Vaším úkolem je vystavit silnou a soběstačnou vesničku, ze které následně podnikáte výpady na vesnice a budovy ostatních hráčů. Cílem hry je, abyste na herní mapě zůstali jako jediná dominantní rasa, popřípadě vesnička. Tato hra je poměrně nová budovatelská hříčka z ledna loňského roku. V dnešní době se budování nových městeček a vesniček velice liší od budování ve středověku. Vše musí být naplánované, připravené. Ve středověku tomu tak nebylo, jelikož se ještě nemuselo tolik šetřit místem a Foundation to krásně dokazuje. Stavění měst a vesnic v organizovaném chaosu je něco, co vás prostě zaujme a tento zájem vás bude opouštět i velice těžko. Tvůrci ze studia Polymorph Games vyzdvihují převážně jeden důležitý aspekt hry – chybějící čtverečkovou síť. Ta bývá součástí naprosté většiny budovatelských strategií, ať už je viditelná nebo skrytá. Čtverečky pak jasně definují umístění budov v síti i jejich orientaci vzhledem k okolí. Ve Foundation vás v tomto ohledu brzdí jen vaše představivost. A to je v podstatě celá náplň hry. Stavění. To je ovšem zpracováno tak precizně, že ani po několika desítkách hodin vás hra v žádném ohledu neomrzí.